Dámy a pánové, já vás vítám na další přednášce. Tentokrát je to přednáška, která je propojující a která se zaměřuje na to, jakým způsobem prakticky využít poznatky, které známe z přednášek o výuce environmentálních problémů a také přednášek zaměřených na metody analýzy a vyhodnocování kvality programu environmentální výchovy, jak je tedy aplikovat v praxi. Na přednášce jsme se podíleli tentokrát v autorském trojlístku spolu s Romanem Kroufkem a Kateřinou Jančaříkovou, kteří také v jednu chvíli dostanou slovo. Co je cílem celé lekce? Tak cíl je vlastně stejný, jako tomu bylo u přednášky zaměřené na analýzu a vyhodnocování kvality programu. Rádi bychom, aby vám přednáška pomohla rozvinout si kompetence potřebné pro analýzu teorie zvoleného programu environmentální výchovy, vyhodnocení jeho logického modelu, vyhodnocení kvality programu pomocí předem daných kritérií, pojmenování silných a slabých stránek programu a možností k jeho modifikaci. Vstupní otázky pro zamyšlení. Náš program, který budeme rozebírat, je zaměřený na problematiku sucha a klimatických změn. Možná by v téhle chvíli bylo zajímavé pokusit se shrnout, co v téhle chvíli víme o zásadách pro sestavování takto zaměřených programů. A taky samozřejmě o upozorněních, čemu se vyhnout u takových programů, jaké postupy, pokud možno, nevyužívat. Jak bude přednáška probíhat, tak v její první části vám představím fiktivní program Sucho. Program jsme vytvořili pro potřebu této přednášky, takže nejde o žádný program, který by byl nabízený nebo realizovaný kdekoliv v České republice, pokud víme, ale současně jde o program, který jsme sestavili tak, aby v něm byly vidět některé modelové chyby, které se v praxi objevují často. Pak se dostaneme k analýze programu. Budeme postupovat tak, že nejprve program budu analyzovat já, pak se k analýze dostane Kateřina Jančaříková a nakonec Roman Kroufek. Každý z nás program hodnotil nezávisle, takže v důsledku můžete zjistit, že se naše pohledy liší v některých bodech a zase v jiných setkávají. No a v poslední části se pokusíme shrnout silné a slabé stránky rozebíraného programu a navrhnout, co by se v něm tady mělo případně změnit. No, pojďme se teď tady podívat na náš modelový program Sucho, vytvořený pro potřeby této přednášky. Program je určený pro žáky 4. až 5. ročníku základních škol a je koncipovaný na délku 3 vyučovacích hodin. Měl by se odehrávat v učebně a jeho cílem je poskytnout žákům potřebné znalosti o změnách klimatu, vést je k uvědomění si jejich podílu na globální klimatické změně a motivovat je k odpovědnému environmentálnímu chování. Program předpokládá, že po jeho ukončení žáci budou schopni vysvětlit principy klimatické změny, uvést, jakým způsobem se svým chováním na změně klimatu podílejí a uvést příklady alespoň 3 činností, které mohou ve svém chování změnit, aby změnu klimatu pomohly zmírnit. Jak by měl program probíhat? Program předpokládá sled 5 skupin aktivit. V té první by učitelka nebo učitel měli otevřít diskuzi s žáky. A to otázkami, jaké znají žáci problémy životního prostředí, kde program předpokládá, jestli žáci dříve nebo později dostanou k problému místního sucha, k problému odumírání lesů a vysychání studánek. Tímto směrem by učitel měl lekci vést dál. Měl by přes otázky dojít k následnému výkladu a prezentaci, která by shrnula například formou krátkého filmu nebo krátké prezentace, proč se klima mění, jaké jsou příčiny klimatické změny, jaké mechanismy jsou vlastně v pozadí a jaké jsou pravděpodobné dopady změny klimatu na společnost, na životní prostředí. Ve třetí fázi by žáci měli pracovat ve dvojicích a měli by vlastně na prezentované poznatky reagovat vlastní diskuzí a vlastní zamyšlením.
Ve dvojici by měl nejprve diskutovat a psát na papír, jaké důsledky podle jejich názoru mohou mít změny klimatu na jejich vlastní život. Žáci potom budou své nápady prezentovat a učitelka je bude zapisovat na tabuli. V další fázi potom žáci budou mít za úkol zavřít si oči a zkusit si představit, jak by vypadal svět, v kterém by se projevovaly ty problémy, o kterých mluvili, jak by se jim v tom světě žilo. V následné diskuzi by se potom učitelka měla žáku ptát a žáci by opět měli ve dvojicích přemýšlet a připravovat si své odpovědi, jakým způsobem přírodu každý z nás poškozuje, jaký poškozují samotní žáci a co by tedy mohl každý z nás pro ochranu životního prostředí a pro ochranu přírody ve svém chování udělat, co by mohl každý z nás změnit ve svém chování. Ve čtvrtém kroku programu tak mají žáci pracovat ve skupinách, ve čtveřicích a jejich úkolem nyní je připravit poster na balící papír, v kterém by motivovali své ostatní spolužáky, žáky z jiných tříd, k důležitosti ochrany životního prostředí a ochrany přírody a měli by je motivovat k konkrétnímu proenvironmentálnímu chování, k konkrétní změně ve svém chování, k tomu, co by mohli sami udělat. Poustry poté se vyvěsí na chodbu školy a bude následovat společná prezentace, kdy si žáci budou poustry svých spolužáků prohlížet a budou si moc navzájem komentovat. Po návratu zpátky do třídy tak se celý program uzavře. Učitelka se zeptá žáků, co si u programu uvědomili. No a na závěr jim zdůrazní důležitost ochrany životního prostředí a ochrany klimatu a důležitost toho, aby každý z nás ve svém chování udělal něco, čím životnímu prostředí pomůže, protože každý z nás je za problémy životního prostředí do společné míry zodpovědný. V téhle chvíli doporučuji se nad programem zamyslet, pokusit se propojit jeho popis s tím, co známe z přednášek o problematice výuky, environmentálních problémů a konfliktů. Propojit samozřejmě i s tím, co známe o metodice pro analýzu programů a jejich hodnocení, jejich kvality. A až budete mít rozmyšleno, tak můžeme postoupit dál. Tak se podíváme na to, jak by každý z našeho autorského trojlístku program Sucho hodnotil. A začnu já. Pokusím se na program podívat ze dvou stran. Tím prvním je analýza teorie programu, v rámci které se tedy pokusím sestavit logický model programu, provázaný sled aktivit a jednotlivých cílů na různých úrovních. A pokusím se vyhodnotit, do jaké míry je taková teorie programu realistická, do jaké míry tedy lze očekávat, že program naplní své cíle. Když se podíváme na to, jaké jsou cíle programu, tak jak by je deklarovány, tak vidíme, že na jedné straně tedy hovoří o určitém posunu v porozumění žáků, porozumění principům změn klimatu, to je ta část, kdy se v cílích mluví o tom, že cílem je poskytnout žákům potřebné znalosti o změnách klimatu, no a současně, že tedy druhým cílem je určitá postojová změna, určité přehodnocení svého postoje, svého postavení ve vztahu ke změnám klimatu. Je to uvědomění si jejich podílu a uvědomění si toho, že změny klimatu jsou závažné a že je třeba změnit své chování. Následně přichází vlastně to, co vnímám jako ohnisko celého programu, či ta změna chování, odpovědné chování, kdy tedy cíle programu říkají, že jde o to motivovat žáky k odpovědnému environmentálnímu chování. Když se podíváme tak k prvním dvěma cílům, cílům v rovině porozumění a postojů, tak odpovídá řada aktivit, ty se v tom programu odehrávají. Vidíme, že zejména první dvě aktivity programu, to znamená společné úvodní diskuze učitelky s žáky a následně přednáška či prezentace o změnách klimatu, tak korespondují zejména s tím prvním cílem, znalostním. A vidíme, že další tři aktivity založené na párové práci, kdy tedy žáci přemýšlí o tom, jaké
konkrétní problémy mohou změny klimatu přinést, jakým způsobem to může ovlivnit jejich život, jak by se jim v tom světě žilo. Přemýšlí o tom, co oni sami dělají pro životní prostředí, jak si jim jednání životní prostředí škodí, jak by mohli své jednání změnit, co mohli udělat. Vytváří poster, ten poster prezentují a potom na závěr vlastně tu svoji práci reflektují a učitelka je znovu podpoří v tom, aby se chovali pro environmentálně. Takže to jsou vlastně aktivity, které asi primárně směřují k formování postojů žáků ke změnám klimatu. A program ty předpokládá, že v důsledku změny znalostí a změny postojů tak dojde k žádoucí změně chování. V téhle chvíli asi je na místě se zastavit a zamyslet se i nad tím, co víme o modelech pro environmentálního chování, a velmi pravděpodobně, co nás tady napadne, je, že vlastně teorie programu do značné míry vlastně sleduje to, co známe z literatury jako KAB model, Knowledge Attitude Behavior model, tedy model předpokládající, že ke změně chování dojde v důsledku posílení znalostí a následného posílení postojů. Program Sucho vlastně tomu modelu KAB skutečně z valné části odpovídá. To je docela důležitý výsledek, protože my víme, že model KAB je považovaný za neověřený empiricky, respektive je to model, u kterého očekáváme, že se nepotvrdily předpoklady, že dodáváním znalostí dojdeme v důsledku přes formování postojů k ovlivnění chování žáků. Vlastně ten model považujeme dneska za neplatný. No a v důsledku se můžeme obávat, že k tomu, co je pravděpodobně tím hlavním cílem programu, to znamená změna chování žáků, spíš nedojde. Můžeme předpokládat, že program velmi pravděpodobně povede k určitému posílení znalostí žáků v oblasti klimatických změn. Na místě je samozřejmě ale ptát se, jak moc hluboká změna těch znalostí bude. Nevíme, jaká je vstupní situace žáků v daném věku, kolik toho už o změnách klimatu vědí, pravděpodobně něco málo slyšeli. Můžeme také přemýšlet nad tím, že vlastně ta část, kdy žákům se předávají nové znalosti, je vlastně poměrně krátká uvnitř toho programu. Jedná se tedy maximálně o desítky minut. Žáci vlastně s tou částí příliš nepracují. Nemají možnost si vyhledávat sami vlastní informace a zkoumat je a přemýšlet nad nimi. A můžeme se proto důsledku obávat, že přesto je tedy v důsledku programu dojde k určitému rozšíření dílčích znalostí, takže tím nechtěným výsledkem také může být vytvoření nějakých miskonceptů. Vytvoření toho, že žáci vlastně o tom problému budou mít ještě větší zmatek než dřív. Vidíme, že program klade určitý důraz na formování postojů, ale tady zase nás může několik věcí zarazit. Můžeme přemýšlet nad tím, jestli je dobrá strategie v daném věku, aby se žáci soustředili na to, jaký katastrofický důsledek můžou změny klimatu mít. Třeba žáci na to ještě nejsou příliš mladí v daném věku, možná jsou tak trochu jako na hranici. Můžeme přemýšlet nad tím, jestli tím zdůrazňováním pocitu viny a spoluodpovědnosti, tak jestli žáky spíš nenaštveme nebo v nich nevyvoláme nějaké vlastně ve své podstatě silně negativní pocity, které ty žáci nebudou schopni zpracovat. Podíváme se teď na program z jiné perspektivy. Pokusíme se rozebrat jeho kvality z hlediska toho, co víme o tom, jak by měla vypadat úspěšná výchova o změnách klimatu. Tady je samozřejmě na místě určité zamyšlení, protože výchova o změnách klimatu je dosud poměrně mladá disciplína, takže stále ještě hledáme, jaké postupy považovat za účinné a jaké nikoliv. Ale můžeme pro potřebu naší analýzy vytipovat třeba tady těch následujících 10 kritérií, které jsem vybral já, na kterých je v literatuře poměrně značná shoda. Pokusím se nejprve charakterizovat. Všeobecně se doporučuje, aby programy o změnách klimatu neskončily tím, že vystraší děti a konec. Tím hlavním doporučením, nebo jedním z těch hlavních doporučení tedy je, aby programy spíše než strašily, tak posilovaly naději, zejména pak u dětí, u mladších účastníků. Druhým doporučeným kritériem, tak je nesoustředit se v programech o změnách klimatu tolik na změnu individuálního chování, protože víme, že individuální chování má poměrně malý význam ve vztahu k závažnosti změn klimatu.
A že velmi často, když budeme zdůrazňovat to, že na to, abychom zachránili klima, tak musíme třídit odpad třeba, tak dětem může dojít, že to, co jim říká, vlastně není pravda. Proto to doporučení směřuje od já k my, to znamená spíš než posilovat chování jednotlivců, tak spíš dát prostor k podpoře kolektivní akce, k podpoře něčeho, co můžou udělat děti společně, něčeho, co by mělo větší váhu. Od já k my je tady druhé kritérium, které dáme do hry. Třetí kritérium zdůrazňuje, že je velmi nešťastné, pokud se v programu o změnách klimatu dostaneme do situace, kdy vymezujeme jednu skupinu proti jiné skupině. Kdy upozorňujeme třeba na to, že ti, co něco dělají, jsou ti dobří a ti, co to nedělají, tak jsou ti špatní. Změny klimatu jsou vlastně v podstatě kontroverzní téma, jsou environmentálním konfliktem. A tím doporučením tedy je snažit se vést žáky spíš k porozumění tomu, že jejich spolužáci nebo jiní lidé kolem nich můžou mít na problém jiný názor, můžou ho vidět jinou optikou, jinou perspektivou a že to neznamená, že to jsou ti špatní. Dobrý program o změnách klimatu tedy hledá společnou půdu. Snaží se nerozdělovat, snaží se spojovat. Vzhledem ke komplexnosti změn klimatu, tak se ukazuje, že není šťastné to téma promítat do krátkých, několik málo hodin, vyučovacích hodin trvajících bloků. Výsledkem velmi pravděpodobně krátkých programů velmi pravděpodobně potom může být posilování různých mis-konceptů a vlastně zmatek v hlavách dětí. Dobrý program o změnách klimatu by měl trvat týdny, měsíce, měl by být komplexní, provázaný, měl by umožňovat dívat se na ten problém z různých stran a samozřejmě obsahovat i další klíčové prvky, jako třeba studentský projekt nebo nějaký studentský výzkum. Programy by tedy neměly být krátké, měly by být komplexní a provázané. Pátý bod může být vnímaný trochu kontroverzně, protože z výzkumného hlediska není zcela jednoznačný, ale přesto se většina pedagogů kloní k tomu, že by programy o změnách klimatu měly být místně zakotvené, zejména pro žáky, že by měly propojovat komplexní a vzdálený problém s tím, co je místní, konkrétní a představitelné pro žáky, s tím, co se děje v tom jejich konkrétním okolí. A předpokladem je, že takový místně zakotvený program o klimatu vlastně se pro ty žáky stane mnohem srozumitelnějším a taky zajímavějším, relevantnějším. Dobré programy o změnách klimatu by měly určitě uplatňovat aktivní metody učení, protože by měly vlastně hrát na různé typy učení. Žáci jsou různí, ne všem vyhovují hry, ale také ne všem vyhovuje výklad. Měly by obsahovat tedy různé způsoby toho, jak se vlastně nové poznání budovat. Programy by měly podporovat diskuzi a samostatnou práci žáků. To je důležitý prvek právě ve vztahu třeba k nerůznosti názorů, k tomu, že žáci můžou téma změn klimatu vidět každý trochu jinou optikou, z hlediska trochu jiných hodnot, proto je důležité dát jim prostor v rámci programu, aby si dokázali dané téma nastudovat sami, podívat se na něho sami a taky, aby měli férovou možnost sdílet svoji perspektivu a obhájit ji. Dobré programy, pokud možno, propojí výuku s vědci. Tohle doporučení pochází pramení od toho, že často ve změnách programu o změnách klimatu se objevují různé žákovské miskoncepty a nedorozumění a předsudky. No a vědci se vlastně tady můžou stát takovou přirozenou autoritou. Tím, kdo má dané znalosti, má dané porozumění autoritativní, které vlastně pomůže žákům se zorientovat v tom, jak ten problém po té stránce odborné vědecké na tom je. Jak jsme už zmiňovali, tak v oblasti změn klimatu existuje řada nedorozumění, miskonceptů, neporozumění a s těmi je třeba pracovat. Dobrý program o změnách klimatu takové miskoncepty dokáže vytáhnout ven a dokáže na ně navázat v tom programu, dokáže je vlastně konfrontovat, porovnat s jinými úhly pohledu a tak vlastně změnit. No a konečně bod už tady padlo, když jsme mluvili o tom od jak my, tak je, že dobrý program o změnách klimatu tak v sobě obsahuje příležitost pro žáky, aby jako skupina
aby jako třeba celá třída udělali něco konkrétního, realizovali nějaký žákovský projekt, takový, který by vycházel z jejich vlastního rozhodnutí, z jejich vlastní motivace, takový, který by mohli v rozumné míře řídit a takový, kterým by dokázali prosadit reálnou změnu v tom svém okolí, tak, aby na konci neodešli s tou beznadějí a s tím strachem a naopak s tím pocitem naděje a posílením, s tím přesvědčením, že něco dokážou udělat. Pojďme se teď podívat na to, jak tato kritéria jsou naplňována v programu Sucho. Když se podíváme souhrně, tak vidíme, že moc ne. O některých prvcích programu už tady byla řeč. Program, zejména ve své druhé části, jednoznačně straší děti. Například aktivita, v které děti si mají zavřít oči a představit si, jak by vypadal svět, v kterém by byly problémy, které můžou přijít v důsledku změny klimatu, je aktivita, která by třeba u starších žáků na středoškolské úrovni nebo vysokoškolské úrovni nemusela být jednoznačně špatná, protože jde vlastně určitou techniku, která umožňuje přiblížit tematiku a udělat ji jakoby relevantnější. Ale u dané věkové skupiny asi existuje silná obava, že u žáků vytvoří situaci, kterou můžou emočně obtížně zvládat. Děti v daném věku, 4., 5. ročníku, tak jsou na zvládání takové emoční zátěže ještě malé. A je vlastně otázka, jestli vlastně vůbec celý program by neměl být posazený až pro starší žáky. Když se podíváme na druhé kritérium, taky tady vidíme, že náš program selhává, protože místo, aby žáky vedl a podpořil jak nějaké kolektivní společné akci, tak zdůrazňuje důležitost jejich individuálního chování, jakkoliv vlastně jde o chování, které může mít poměrně malou relevanci ve vztahu k tomu danému problému. A samozřejmě jakkoliv taky jde o chování, které v kategorii toho, co žáci v daném věku pravděpodobně mnohokrát slyšeli. Program velmi pravděpodobně spíše než by směřoval k nějakému širšímu porozumění různým názorům a hledání společné půdy, tak může polarizovat. Vytváří určitý velmi silný tlak, který ukazuje žákům, že když se nebudou chovat správně k životnímu prostředí, tak že budou spolupodílníky, spolupachateli průšvihu, ke kterému dojde. A kdo se tak nechová, tak je ten špatný v důsledku. V tomhle ohledu vlastně program selhává, vytváří takové to rozdělení. My a oni, ti dobří a ti zlí. No a co budou žáci dělat s tím, když přijdou domů a zjistí, že jejich rodiče nic nedělají, že jsou vlastně tedy jakoby ti zlí, jak s tím potom mají pracovat. Program Sucho je krátký program, jednorázový, takže rozhodně ho nelze vnímat jako program komplexní či provázaný. V důsledku je to program, který skutečně může vést k vytvoření různých miskonceptů a zmatkům. Program ne důsledně, ale přesto je místně zakotvený. Začíná tím, že docela dobře propojuje žáky s místním problémem životního prostředí, s problémem sucha. K tomu problému se potom ještě vrací v průběhu, i když zase ne zcela důsledně, protože potom z valné části se přesouvá směrem takové té rovině nezakotvené, globálně nezakotvené. Jeho hodnocení tady v téhle chvíli je trochu nazváženo, existují i důvody, proč bychom mohli říct, že ta místní rovina z něho ztrácí, ale přinejmenším lze ocenit, že program není úplně odříznutý od života žáků a že tady se snaží aspoň na tom začátku propojit velký globální problém s tím, co žáci sami znají. Program uplatňuje aktivní metody učení, pracuje se s ním spoustrem, s dvěma typy diskuzí, a samozřejmě i s výkladem. Vzhledem k danému času tak asi není možné očekávat výrazně víc jiných metod, takže po téhle stránce je program navržený dobře. Program podporuje diskuzi, ovšem ne tak zcela podporuje samostatnou práci žáků. Tady zase je to trochu na otazník. Diskuzi je věnován prostor na druhé straně. Je to diskuze, o které se tak trochu očekává, co jsou ty správné odpovědi, které žáci mají říct. Není to skutečně autentická diskuze, kde by žáci mohli říkat něco mimo hranice očekávaného. No a žáci mají prostor pro
samostatnou práci při vytváření poustru. Na druhou stranu zase bychom mohli namítnout, že jejich práce není tak úplně samostatná, protože jsou tady opět určité hranice toho, co se očekává, že žáci vytvoří, za které žáci pravděpodobně budou cítit, že nemohou zajít. Tak tady to hodnocení je taky takové na hranici, ale nicméně ve své podstatě program diskuzi a samostatnou práci podporuje. Program nepracuje s vědci a vzhledem ke krátké časové dotaci asi ani nemůže. Co je možná horší problém, program nepracuje s žákovskými koncepty. Učitelka se vlastně neptá v žádné chvíli na to, co si žáci doopravdy o tom problému myslí. A pokud se takové miskoncepty objeví ze strany žáků v diskuzi, tak vlastně metodice toho programu není nikdo nastaveno, jak s nimi pracovat. Ten program je pevně daný, předpokládá nějakou sérii aktivit a vlastně nedává učitelům moc velkou možnost manévrovat a upravovat program podle toho, aby s těmi žákovskými miskoncepty pracovali. No a program neobsahuje žádnou příležitost pro žáky, aby něco společně udělali a něco konkrétního změnili. V důsledku tedy není moc pravděpodobné, že by program vedl k posílení takovéhoto přesvědčení. Dokážeme to změnit, takovéhoto empowermentu. To vlastně v tom programu zůstává stranou. To, čím ten program končí, tak je vlastně určitá moralizující výzva, ten moralizující diskurs. Musíte něco udělat, my všichni za to můžeme, my všichni něco musíme udělat, ale vlastně nevede ty žáky k tomu, aby něco konkrétního opravdu udělali. Tahle chvíli končí moje analýza, já předávám slovo nejprve Kateřině Jančaříkové a potom Romanu Kroufkovi k jejich analýze a pak se v závěru přednášky pokusím celé hodnocení shrnout. Z mého úhlu pohledu je struktura navrženého programu v pořádku nebo aspoň celkem v pořádku. Postrádám informace o tom, jaké materiály nebo pomůcky jsou potřeba k realizaci programu a také postrádám informace o tom, jak je program propojený s rámcovým vzdělávacím programem základního vzdělávání. Za mě velkým nedostatkem je, že název programu Sucho neodpovídá obsahu programu, který je věnován širšímu tématu klimatické změny. Cíle programu jsou na první pohled stanoveny správně, jsou to cíle dlouhodobé, ke kterým vlastně směřuje nebo chceme směřovat, nicméně pro ten jeden konkrétní program ty cíle přijdou poněkud předimenzované a některé dokonce nejasné. Například, co jsou to potřebné znalosti o klimatu, pokud není toto nikde definováno, což tedy není pro tento věkový stupeň, tak potom stanovení tohoto cíle nemá žádný význam. Výstupy tohoto programu, první je trošku problematický, druhý se mi zdá celkem v pořádku, přiměřený jednak rozsahu a jednak tedy účastníkům programu. Věková skupina, pro kterou je program určen, odpovídá podle mého názoru spíše tématu sucho než tématu klimatická změna, protože přece jenom pořád jsou to žáci prvního stupně, kteří nejsou a ani nemohou být vybaveni dostatečnými kompetencemi, aby chápali komplexní téma klimatické změny ze všech úhlů pohledu, které jsou k jeho chápání potřeba. V tomto věku doporučuji právě tu klimatickou změnu představovat žákům prostřednictvím těch dílčích témat, jakým právě třeba je sucho, které je vlastně pro ty žáky více uchopitelné, lépe uchopitelné. Časování programu, dala jsem si tu práci, že jsem ho sečetla a zjistila jsem, že vlastně vůbec neodpovídá těm předepsaným 3 hodinám. 1 hodina 60 minut se nám někde ztratilo. To znamená, časování programu je chybné. Programy environmentální výchovy obvykle nebo by měly být realizovány spíše venku než vevnitř, i když samozřejmě chápu jisté výjimky, nicméně, když už se
Program jmenuje Sucho, doporučovala bych ho realizovat venku a více ho propojit s prostředím. Samotný průběh, jak je popsán toho programu, by mohl být relativně funkční. Já osobně používám teorii didaktických situací, která vede učitele tak, aby si lekci nebo vyučovací hodinu připravil i tím, že diskutuje rizika nebo nečekané události, které by na ní mohly nastat, a také dává větší důraz na vyhodnocení celé té lekce. V každém případě toho vyhodnocení nebo 5 minut na vyhodnocení 3hodinové práce mi přijde málo, tady bych jistě navýšila ten čas oproti tedy tomu návrhu. Co je ovšem důležité, je si uvědomit, že program, který je takhle napsaný a program skutečně realizovaný, nemusí být stejný. Dokážu si docela dobře představit, a mnohokrát už jsem to i viděla a zažila, že program, který je napsaný s různými nedostatky, prostě skvělý lektor dokáže skvěle zrealizovat a ty nedostatky během té didaktické situace zcela vykompenzovat. A naopak, kdy skvěle napsaný program nešikovný lektor dokáže devalovat. Pokud tedy učitel nebo lektor má dost citlivosti, responsibility a plasticky umí reagovat na situace, upravuje to, co je napsané podle reakcí žáků a nabídky prostředí a prostě té dané okamžité situace, tak ten program může vypadat nakonec možná i dobře. Při hodnocení programů, především programů psaných, nám mohou pomoci didaktické zásady. Didaktické zásady pro realizaci environmentální výchovy jsou tyto. Vycházejí z obecných didaktických zásad a jsou doplněny o didaktické zásady, které nacházíme v programech environmentální výchovy nebo v tom našem hnutí nebo škole České environmentální výchovy. Obecně platí, že didaktické zásady by měly být v každém programu naplněny všechny. Když jsem procházela seznam didaktických zásad a porovnávala ho s programem, tak jsem zjistila, že některé v něm dodržené nejsou. To jsou ty označené červeně. Některé ano, to jsou ty označené zeleně, a u některých didaktických zásad nelze určit z toho napsaného textu, zda budou nebo nebudou dodrženy. To by bylo potřeba vidět tu samotnou didaktickou situaci. Podíváme se na ty didaktické zásady, které jsem označila jako že dodrženy v tomto programu nejsou. Především je to tedy didaktická zásada emocionální bezpečnosti. Tak jak je tento program postaven, tak žáky rozrušuje, vede je k nejistotě, k pocitům viny, upozorňuje na negativa světa okolo nás, na v podstatě straší je tou klimatickou změnou, což považuji za zcela nevhodné a dokonce nebezpečné. Tak to by programy rozhodně pro tu mladší věkovou skupinu, 3. a 4. třídu, vypadat neměly. Další didaktická zásada, která nebyla naplněna a je velmi to mrzuté, je didaktická zásada názornosti. Ta je v tomto věku taky velmi důležitá a v programu se s ní vůbec nepočítá. Tato zásada znamená, že by při učení měli mít žáci k dispozici něco, na co by si mohli sáhnout, něco, co by mohli prozkoumat svýma rukama a pomocí toho si upevnit získávané poznatky. Pododržená didaktická zásada poskytováním podnětů pro všechny smysly. Jistě by třeba bylo možné pohmatem porovnat třeba suchou a
zdravou trávu nebo podobně. A také využívání prostředí. Všechny tyto tři didaktické zásady spolu souvisejí a nejsou v tomto programu naplněny. V tom využívání prostředí bylo by možné i třeba k nějaké vyschlé studánce nebo prostě se podívat na hospodaření s vodou a boji se suchem a podobně. Další didaktická zásada, která nebyla dodržena, je didaktická zásada přiměřenosti. Vzhledem k tomu, že žáci na prvním stupni ve třetí a čtvrté třídě nemají ještě dostatek znalostí z dílčích oborů, které jsou potřeba pro pochopení klimatické změny, tak se mohou snadno v informacích, které jim učitelka bude předkládat, ztratit a takové okamžiky vedou k vytváření miskonceptů, což je vlastně zcela zbytečné. Pokud by se program držel toho původního tématu sucho, tak by byl mnohem přiměřenější, jak už jsem ostatně tedy říkala. Zásada komplexního rozvoje vlastně stanovuje, že při realizování nějakého tématu by měly být aktivovány všechny dílčí inteligence podle Howarda Gardnera. To znamená, žáci by měli nejenom mluvit, ale měli by také mít možnost třeba výtvarně se vyjádřit, hudebně, měli by mít možnost nějaké pohybové aktivity, mělo by toto být téma propojeno také třeba s matematikou a tak dále. To tady vlastně také v tomto programu není řešeno. Program je poměrně jednotvárný a nedává prostor právě i žákům s jinými učebními styly než tím verbálním. No a didaktická zásada posloupnosti, která vlastně říká, že je potřeba, aby to učení probíhalo od jednoduššího ke složitějšímu, to je vlastně provázáno s tou didaktickou zásadou přiměřenosti. A vlastně to učení by měl lektor nebo tedy učitel vést tak, aby prostě se vybudovala jakási struktura od toho nejjednoduššího, od těch základů po nějaké ty další a další informace. Vzhledem k tomu, že klimatická změna je prostě velmi složité komplexní téma, tak pochybuju o tom, že tento program navazuje na ty dobře položené základy, spíše to takový, nebo domnívám se, že to je takový spíš výkřik poplatný společenské potřebě po tomto tématu, který ovšem nenavazuje na to, co už ty žáci znají a tím může způsobit poměrně chaos v jejich uvažování. Naopak velký prostor dostala didaktická zásada aktivity žáků. Žáci jsou rozděleni do různě početných skupin, ve kterých mají téma řešit. To je poměrně moderní a funkční přístup. Mnoho různých výzkumů ukázalo, že právě ta aktivita žáků podporuje zapamatování si těch hlavních informací, které se při té vyučovací jednotce dostávají. Dodržena byla také zásada bezprostřední zpětné vazby, kdy vlastně žáci vystaví svoje poustry na chodbu a společně je hodnotí. A také hygieny a zdravotní bezpečnosti, což pokud se tedy odehrává ve třídě, tak je samozřejmé. Pokud bych měla shrnout svoje poznámky, tak osobně bych tento program v této podobě při práci s žáky rozhodně nevyužila. Zopakuji, že téma sucho vidím pro cílovou skupinu vhodnější než téma klimatické změny, to znamená, pokud bych se chtěla tématu věnovat, tak bych se držela toho názvu programu a probírala s žáky přímo tedy
sucho samotný. Osobně bych program koncipovala tak, že bych ho vystavila na tom, co už žáci znají. Tohle bych zjistila na začátku hodiny nějakou aktivitou, například tvorbou myšlenkových map nebo diskuzí nebo nějakou podobnou činností, která je pro ty žáky zajímavá a také by dala prostor třeba jejich kreativitě nebo pohybu. Vzhledem k tomu, že jsem se tomu tématu věnovala v loňském roce poměrně hojně a dělala jsem programy o suchu s žáky základní školy prvního i druhého stupně, tak skutečně bych ještě jednou zdůraznila to, že žáci se sucha a vůbec klimatických změn velmi bojí. Když jsem s nimi dělala myšlenkové mapy, jednu z nich tam máte na obrázku jako ukázku, je to práce žáka první třídy, nadaného žáka první třídy. V mnoha těch myšlenkových mapách, asi v 80%, se objevovalo slovo smrt nebo slovo umírání. Žáci prostě mají informace o suchu a mají informace o klimatických změnách, které dostávají z médií. A už jsou prostě hodně vystrašení. Proto si myslím, že lektoři a učitelé by rozhodně neměli pokračovat v tom strašení těch žáků, ale naopak by jim měli pomoci hledat cesty, které umožní ten strach a ty další negativní emoce ventilovat. Seznamovat je s příklady dobré praxe, ukázat jim možnosti změny chování, které vedou k tomu třeba šetrnějším hospodaření s vodou a které jsou třeba v možnostech těch žáků, že v tuto chvíli, v tomto okamžiku je mohou změnit a můžou přispět k nějakému tomu obecnému lepšímu hospodaření s vodou. Jelikož především obsahové aspekty programu už byly velice zevrubně analyzovány, podívám se ve své části hodnocení na dvě takové části, kterým byste se měli při hodnocení programu, ale i při jeho návrhu určitě věnovat, a to je věková a časová přiměřenost. Věková nepřiměřenost spočívá v několika aspektech. Jednak metoda, která v podstatě hnedka v úvodu, po té krátké úvodní expozici s diskuzí, má žáky seznámit s tím, jaký je princip klimatických změn, jaké jsou jejich dopady, tak je podle tvůrců programu přednáška s promítáním prezentace v délce asi 20 minut, což u té věkové skupiny, bavíme se o žácích 4. a 5. třídy, velice nepravděpodobné, že se podaří. Tak komplexní jev, ještě navíc pracující s tak abstraktními pojmy, jako je klimatická změna, vysvětlit. Takže ten program velmi pravděpodobně narazí hnedka v úvodu na to, že žáci, pokud se nějaké komplexnější podobě s tím tématem ještě nesetkali, prostě neporozumí tomu, co se jim snaží program předat v té teoretické rovině. A navíc v různých svých aspektech, jak už bylo řečeno, ten program žáky straší, protože předkládá určité tragické vize naší budoucnosti, do kterých se ti žáci projektují, což jaksi není příliš motivující, speciálně tedy v tomto věku. Druhý aspekt, který si dle mého žádá hodnocení, je aspekt časový, protože když se podíváme na podrobný rozpis toho programu, tak zjistíme, že pro ty jednotlivé aktivity je naplánováno relativně málo času, když
si to projdeme postupně, tak úvodní 10-minutová diskuze, ve které pedagog s žáky nějakým způsobem reflektuje dopady klimatické změny, tak budíž 10 minut je asi adekvátní. 20-minutový výklad, který by měl žákům pomocí prezentace vysvětlit princip změny klimatu a jejich dopadů, tak na tu šíři toho obsahu je to málo, ale na tu věkovou skupinu je 20-minutové povídání s prezentací až. Tudíž i tady by pravděpodobně měl ten program být nastavený jinak. Párová výuka 20 minut a skupinová práce 25 minut, to jsou odpovídající časové bloky. Musíme ale vycházet z toho, že ti žáci už jsou s těmi konkrétními metodami seznámeni, nepracují v nich poprvé a nebude tedy jaksi ubírat na času ten fakt, že pedagog bude žáky seznamovat s tím, jakým způsobem mají pracovat. U té skupinové práce, kde by měla skupina vytvářet poustr navádající ostatní žáky k ochraně přírody a ten poustr by měl být vyvěšen někde ve škole, aby si ho mohli ostatní děti prohlédnout, tak jsem přesvědčen o tom, že 25 minut je velice málo. Už proto, že mnohdy může pedagog narazit na to, že sestavit funkční skupinu může být problém. Budeme-li chtít, aby při té tvorbě poustru měli v rámci skupiny žáci různé role a tyto role si volili sami, poté vymýšleli strukturu, obsah toho poustru, jeho grafické zpracování a poté je realizovali, tak během 25 minut velice pravděpodobně se jim to nepodaří a dojde u nich vlastně k frustraci z toho, že ten úkol, který by je asi bavil a který by mohl vést k zajímavému výsledku, tak oni ho nestihnou a pokud ten časový úsek bude muset být dodržen, tak v podstatě efekt toho programu bude nějakým způsobem přebit tím, že prostě nestíhali splnit ty zábavnější jeho segmenty. No a problematická podle mě může být také ta závěrečná reflexe, na kterou je vyčleněno 5 minut v rámci programu, což zase může být i vzhledem k té šíři a k tomu tématu, které bylo vybráno. A teďka odhlížím od toho, že to téma není úplně šťastné a že ten obsah je nastavený špatně a všechny ty aspekty, které už jaksi byly zhodnoceny, tak 5-minutová reflexe u tématu, které je takhle komplexní, velice pravděpodobně povede pouze k tomu, že pedagog vyjmenuje nějaké 3-4 základní aspekty, které podle něj měly být cílem a které pravděpodobně vyjmenovával už v úvodu a tím ta reflexe skončí. Takže jak věkově, tak časově by šlo obdobný program velice pravděpodobně uchopit významně, úspěšněji a lépe. A dostáváme se k závěrečnému shrnutí silných a slabých stránek programu Sucho. Když vybereme ty hlavní, tak vidíme, že mezi silné stránky patří to, že program žáky zapojuje do diskuze a taky používá aktivní metody výuky. Určité pozitivum je možné najít i v té snaze propojit globální téma s místem. Ale kromě toho program obsahuje celou řadu slabých stránek, celou řadu postupů, které jsou problematické. Diskutabilní už je vůbec jeho věková přiměřenost, pravděpodobně by program měl přijít pro trochu starší žáky. Velmi problematický potom jeho moralizující tón, takové to nabádání, vy za to můžete a vy byste něco měli. Důraz na individuální akci, která vlastně v podstatě nevede k řešení problému a absence příležitosti pro to, aby žáci něco reálně změnili k tomu, aby se zapojili do nějakého vlastního projektu a pokusili se prosadit nějakou reálnou změnu. Program v důsledku přináší i určité specifické hrozby. Ty jsou vlastně ve všech rovinách. Velmi pravděpodobně program neovlivní chování žáků. Velmi pravděpodobně program posune znalosti žáků, ale také kromě znalostí vědecky korektních, tak hrozí, že vytvoří určité miskoncepty o tom, jak se změnami klimatu vlastně je. No a v rovině postojové, v důsledku moralizování, v důsledku toho diskurzu strachu, tak hrozí, že program žáky vystraší a taky, že otráví, že na něho potom budou reagovat určitě jako apatií a nezájmem o problematiku. No co s tím? Jaké příležitosti ke změně toho programu máme?
Podle mého názoru by nejrozumější byl takový program zcela zásadně změnit, nahradit ho novým programem, komplexnějším, provázanějším, postavit na mezipředmětové spolupráci, no a respektujícím aspoň větší část těch doporučení, o kterých tady byla řeč. A to se právě může stát námětem na vaši samostatnou práci, takže chcete-li, zkuste vzít jako výzvu a zkuste navrhnout vlastní program Sucho, který by se vyhnul chybám rozebíraného cvičného programu. Doporučená literatura k tematice. Poděkování a já vám chci na závěr také poděkovat za pozornost a těším se na viděnou třeba u některé další přednášky.